Čau párci, já vás vítám u nového videa. Teďko se dostaneme k tomu teda, co jsem vám slíbil, takže si ukážeme táto Cabrio. Bude tady několik novinek asi, jako nevím, jestli se k tomu dostanu v průběhu tohohle videa nebo ne. Možná až v dalších. Ale vrhneme se teda na to Cabrio, takže je to Karmann jednička, že jo. Není to jako nějak schnilý nebo něco takového. Byly tady schnilý, tady ty přední blatníky. To jsem teda lakoval, ale teď ono to teď nepůjde vidět, jo, ale myslím si, že dobrá práce. Tady to ještě tady někde bylo, já nevím, jestli tady na těch dveřích. Ne, tak to bylo tady na těch dveřích. Tady je jediný ohnilý místo a to je tu, kde to táta má z toho sežraný. Ale není to napadený nějak extra tunerem, až teda tady na Škorpiona, vy to. Jako vygravírovanýho, nebo já nevím, jak bych to nazval. Barva je velice hezká. To je taková modrofialová. Sladčí je to tady. Teda vevnitř. Co mě teda dostalo, takže to má kůži, vyhřejvanou kůži a má to i palubní počítač tady. Takže jo, teď to uvidíte. Tady je volant z Pola, ten se asi vymění. Jo, tady máte výhřev sedaček, takhle ovládání. Rádio, tam se dá asi originál nejspíš, to táta nějaký koupil, mám dojem, no a postupně se to dá dohromady, jak má to tu, i tu clonu tady vzadu, tu větrnou, takovou, aby na vás nefoukalo na záda, má to černý strop, má to i černý tady ty clonítka všechno, což u těch kabrioletů taky nebejvá, si myslím dost jako často, a je to napadený teda tunerem tamhle vzadu, to se ho pomenu. To plato, to je teda jako bída a tady jsou prořezaný ty, no. Ale tak nějak aspoň jako relativně dobře to vypadá, musím říct, takže je to teda ještě motorově, abych to řekl, je to teda 1.8, tuším 70 kW, jede to neskutečně dobře a já když jsem to vezl, vlastně jsme to vezli po ose sem na převozkách a musím říct, že ta jednička v tom Cabriu, to je úplně něco jiného než ta jednička, co mám já, protože bez té střechy to dostává úplně jiný rozměr a je to naprostá bomba, takže mě to fakt potěšilo, já jako nemám rád Cabria nebo takhle, ale v té jedničce je to naprostá bomba. A ty sedačky na to, že to je rok 80, tuším 9, tak to není jako nějak poničený. No a to samý ta střecha, to je taky v dobrém stavu. Ona nejspíš byla už dělaná, to vypadá. Ale co táto tady řešil, tak prostě tady dlen z toho, že tady je takový ten hrb. Vypadá to úplně dobře, takže tady by to mělo být vlastně zároveň s tím až někam sem. Akorát tady jsou taky lanka a to nevím, jak to tady, bylo to daleko víc, táta už to teda udělal, protože v tom je ještě v té střeše je taková ta takový matroš, jako já nevím, jak bych to nazval. Takový prostě záhadný. No a ten nejspíš tam nateklo prej a nabupnala jako, prostě se zvedla a tím se stalo tohle z toho. Jak tady je teda ta sedačka toho řidiče, krásně jako net proto, neprosezela a je to jako hezký kousek, si myslím, takže do budoucna asi taky s tím budou videa nějaký, a když na tom není nějak nic moc extra co dělat. A teďko se vrhneme na tu dvojku, akorát já už jsem to teda jako na tom pracoval, jo, protože jsem ji potřeboval nějakým způsobem zkompletovat, aby se jí mohli přesunout do haly. Já jsem něco řekl a už nevím co a nebyla to pravda. Takže teďko vám pustím tu práci, kterou jsem na tom dělal a no kochejte se. Vůbec nevím, kde jsme skončili, ale teďko tady jdu vyřešit vlastně ten přední nárazník, co jsem nalakoval. A dal jsem na toto lízátko, tady mi to nepasuje, je to teda docela oser to tam napasovat a prostě to tam nejde, jo, nevím jak je to možný a jo, takže já už opravdu nevím a jdu to vyzkoušet a hlavně musím vymyslet to, jak přidělám ten nárazník, protože tady by měly být držáky, které tady nejsou, jsou jenom tady vlastně na bokách a tady chybí jeden a tenhle se je takový napůl, takže to není úplně nejlepší a musím sundat vlastně tady tu výstuhu, takže tu sundám, tady jsou dva šrouby zase
No a bude to snad dobrý, já doufám, že to bude bez problémů. Ještě jsem říkal, že ji udělám na matno asi. I když ono to je úplně jedno, protože to vidět vlastně vůbec nejde. Jo. Takže to. A potom tam dáme masku tady, co mám. Musím ještě zalakovat tadyhle tu lištu, co tady má být. Tak tu musím udělat do barvy auta, protože ta tam chyběla, když jsem to kupoval. A takže mám dvě, tak jednu z toho udělám, která bude lepší. No a pustíme se do toho. Hoši, já mám hotovo. Normálně nevěřím. Nakonec, jak jsem to zachránil, protože ty zadní dveře byly fakt katastrofální, takže já jsem to rozleštil, nebo respektive nejdřív jsem to stříkal. Tam se mi to zvlnilo, celý to jakoby popraskalo ta barva. Nevím proč, jestli to nebylo vyschlý, nebo já fakt nevím. Takže v těchhle těch místech to byla úplná katastrofa. Tady vlastně to celý popraskalo, jak jsem to dělal do toho přestříku. A teďka to vypadá takhle, já nevím, aby to zaostřilo. Jo, že to fakt jako... Je to jako zrcadlo, je to fakt nádherný, takže jsem s tím spokojený. Ještě tady to bude chtít trošku, tady je to takový to. Ale velice dobrá práce si myslím. Zase sprejem tady ve stodole. Jako je to fakt dobrý. Takže všechno jde, když se chce, i když jako stálo to plno nervů. Já už myslel teda, že to odvezu do lakovny, což jako sám jsem nevěřil, ale že to tam odvezu. Teďko teda asi zanedlouho půjde na řadu kapota, ale to odvezu fakt do té lakovny, protože to je hrozně velká plocha a to si myslím, že bych nedal asi, takže to jim tam nechám, protože je to i zboulovaný, ať to rovnou zarovnají. A ať je to v cajku, protože tohle to dělat úplně do toho se mi nechce a je to fakt velká plocha, takže to nechám radši jim, ať to nalakujou. Zbytek se rozleští a možná se budou muset teda stříkat ty blatníky, protože tady jsou taky omlácený hodně a už to někdo jako štětečky za to. Takže to se mi moc nelíbí, to tam nechci mít, no a navíc tady jsou loupé i barva, takže to není úplně nejlepší. Tak to bude následovat příště asi možná. Takže tady máme dvojku teda takhle, já vám to ukážu. Takhle vypadá zkompletovaná, jakž takž, hodil jsem na to plecháče a trošku bych to omejt asi. Mám na to jedno, vezmu to teda do haly, aby tady táta mohl dělat na té jedničce, na tom kabriu. A tady to se uskladní, protože jdu na tři měsíce pryč. A aby to stálo venku, tak to mi přijde škoda. Vrata mám tady připravený, ty jsem opravil teda, to taky nevím, jestli jsem jako říkal, ale jo, tady jsem to teda ještě nedoleštil, ale tady jo, teďka jsem si všiml tady pod světlem, jo, takže to musím ještě doopravit, tady to samý do toho přestříku, jak to bylo dělaný, myslím si, že dobrý, takže potom, až přijedu, tak se vyměněj a nejspíš se odveze kapota na lakování. A potom se doladí další věci. Udělal jsem tady ty Porsche kola, takže ty mám takhle vyleštěný. K tomu se taky dostaneme v jednom videu, protože jsem to natáčel. Jsem jako přetočil nějaký videa, abyste o to nepřicházeli. O ty auta, jo. Takže ještě je vlastně jedna novinka v tuhle chvíli. Že jsem se zase zbláznil a něco jsem dovez, že jo. Teďko jsem trošičku se dostal do budoucnosti, ale nebojte, určitě se k tomu dostaneme za pár videí, zjistíte, kde jsem, možná to někomu dojde, dostaneme se k tomu teda za pár videí,
Ale hlavně, proč teda tady to natáčím, tak je to, že ještě než jsem odjel sem, tak jsem pořídil hodně narychlo a za dobrý peníze jedno auto. Některý z vás to jako předpověděli už předtím a myslím si, že je na co se těšit do budoucna. A tady na to se všechno nějaký díly, vůbec na všechny ty auta a je rozhodně na co se těšit, protože si myslím, že ty videa teďko začnou být hodně zajímavý, bude to zase něco trošičku jiného. Budu se to snažit dělat teda o autech, ale i trošičku o tom cestování. Myslím si, že je opravdu na co se těší a teďko se pustíme k tomu autu, který jsem pořídil. Protože samozřejmě jsem vám k tomu nenatočil vůbec žádný začátek a nesedělo by to tady do toho videa, takže za to se omlouvám. Musel jsem vám to takhle líknout, i když jsem moc nechtěl, abyste věděli ještě kde jsem. Chtěl jsem to odpálit prostě tím jedním videem, takže do budoucna asi už tušíte, co bude následovat, takže vidíme se za pár videí. Tak opravujeme ještě na rychlovozejk. Neboli podvál. Ty vole, jako mi to moc nevyšlo, ty vole, tady. Nevím, jak to protáhnu. Ty vole. No tak tohle není moc hezký. No, hele. A je dobrý. Takže párci, my jsme to teda naložili, já jsem to chtěl jako natočit, ale nějak jsem na to zapomněl v tom spěchu. A máme tady jako pro mě nezvyklou motorizaci a je to 2.8 V6. Za krásnou cenu bylo, je to v náloži po doktorovi, jo, a je tam na tom teda nějaká práce, ale motorově to vypadá, že je to v pohodě a jsem na to velice zvědav, takže takovýhle Passat. Takže to si pak ukážeme, až dorazíme do Děčína. Teďko jedeme, protože Míša pospíchá a není čas ztrácet čas. Tak jo, párci, já vám to teda ukážu, jak to vypadá. Je to teda vevnitř neskutečně špinavý. Opravdu ten pán s tím jenom jezdil a jezdil. A když s tím něco bylo, tak to odvez do servisu a to je tak celý. Mi přijde teda i podle toho, co říkal. A podle toho to auto taky vypadá vevnitř, ale myslím si, že tohleto jako všechno půjde vyčistit. Třeba tady na tom volantu, tohleto je nechutný a to jenom je špína jenom zažraná. Takže to je opravdu jako nechutnost. Takže to asi možná teď ještě jenom narychlo nějak to. Ty sedačky, tady je propálená. Což mě trošičku mrzí. Ale myslím si, že jako vyčistit to půjde. O to nemám strach úplně. Ale tohle jako to je fakt jako nechutný, já nechápu, kdo s tím může takhle jezdit a na té řadičce jo, taky. Takže takhle výbavu to je jako Highline s tím, že úplně doplný výbavy tomu chybí v tu dobu, co se tady to vyrábilo, začátek roku 2002, tak co jsem koukal, tak jenom zadní parkovací senzory. Jinak to má úplně všechno, co si vzpomenete. Tak to má. Vyhřívaný se okno v tu dobu nedělalo, takže to nemá. Ale jinak všechno to má. A sedačky zadní se tuším taky nedělaly. Ještě v tu dobu. Zadní vyhřívaný. Jo, jinak zádu to sám tady, jo. Tohle co to nikdo prostě asi v životě nikdy nečistil, protože to je fakt nechutně špinavý. Samozřejmě na laku takovýhle ty. To tady má dubky. Ale to mě úplně tolik asi netrápí. Dubky jsou asi 3 a takovýhle škrábance. Ale si myslím, když by se zbrousilo, tak by to šlo zaleštit, uvidíme, no, rozleštit světla. To je taková klasika asi. Lejťáky, vej, to má. No a má toto, jo, tady je dubka, koukám. To úplně není nejlepší. No a má to střešní okno. To je hodně velká paráda pro mě, to jsem vždycky chtěl a měl jsem to na 3 Passatech. Paradoxně tady ta barva, která tady je, tak tu jsem měl na 2 Passatech, jo. A vzadu jsou na výměnu obě 2 lampy a vlastně vrata celý. To nemá cenu opravovat už ani, tady jsou odřený všude a tady lištu ještě musím sehnat, ale to všechno asi až se vrátím z Ameriky. Takže to tady mám jenom připravený jako to hodinu depozitu, aby jsem zbytečně neplatil pojistku, která je na to velká, že jde to teda 15, což není úplně nejlepší, ale zase je to nádherně tichý a to mě jako uspokojuje.
A ještě něco jsem chtěl říct a nevím co. Je to první teda pasat, který je v šedý kůži. Jsem taky nikdy neměl ještě. Ale zase jako špinavý to bude, když to vidím takhle, jo. Ale na údržbu asi lepší než ta béžová možná. Takže takhle, no a to je asi všechno. My jsme včera teda s Michalem přijeli už na večer, takže jsem to ani nenatáčel. Chtěl jsem toho točit víc, ale nějak mi to prostě nevyšlo, no. Takže takhle, no, tohle se je teda pasat, nový přírůstek do toho a jako do sbírky na normální ježdění a té čtyřka asi bude na prodej. Nevím kdy, asi až se vrátím. Ještě tam je pár věcí potřeba udělat, než to budu prodávat. A chci to prodávat, jako aby to bylo v cajku vždycky ty auta. A já to tady jdu trošku očistit, abych se toho neštítil tady v tom jezdit. A opravdu hodně z vás teda předpovědělo to, že se vrátím k Passatu. Což jako nechápu teda, ale mě to auto vždycky sedělo nějak, akorát teďko teda jsem chtěl benzín vyzkoušet. A chtěl jsem něco, co vidím, mělo nějaký hezký zvuk, takže k tomu se taky potom ještě dostaneme, až se vrátím, tak bude se ladit zvuk trošku. Ale potom, až se udělají rozvody a takovýhle věci, základní prostě servis na tom, takže to nechci předbíhat a teď už jdu opravdu to čistit, jako jo. Asi tohle se teda bude konec tohohle videa. Ne konec jako konec, ale konec tohohle z toho videa, takže mějte se hezky. Sledujte mě na Instagramu, teďko tam je Instagram TV, takže jsem docela na vážkách, jestli nedávat i něco tam, aby tam byl nějaký třeba exkluzivnější obsah tady odsaď, co dělám. I když toho už mám tolik, že nevím, jestli bych to stíhal. No a vidíme se příště u dalšího videa teda. Mějte se hezky, ahoj příště.